Ahoj všichni, tady Honza, zdravím, doufám, že mě slyšíte dobře a doufám, že moc nervu. Tohle je první video, co natáčím po teda testech samozřejmě nějakých, ale tak to je první video, co natáčím na nový mikrofon. Tokrát je to model Apex 555, tak je to v pohodě. Pravda, v chytrách testech jsou sice milý, ale stejně by týpek kecal. Říkal, tenhle mikrofon nemá žádnou diodu. Má. A má jenom malinkou a dá se přilepit kancelářským štítkem úplně normálně, protože není uprostřed toho obrovského těla mikrofonu, to, kde jsou ty kondíky, kam se mluví, ale je prostě jenom dole a je taková decentní, dokonce ty diody má dvě a druhá mě tady upozorňuje, že když mluvím, takže to jako se říká, že mě to registruje, ale je to decentní zelený světýlko. A ten, který mi ukazuje, že hele, seš v pohodě, funguje mikrofon, tak to svítí modře a je to jako, je to ta nepříjemná barva. Tak tam jsme v pohodě. Jo, to jsem si prostě přelepil a jsem jako happy. Tady jsem takhle projet vlakem. Já mám několik dateů pro vás. Myslím, že jsou docela zajímavý. Jedno z nich už jste mohli vidět. Takovou na Discordu byla takový jako post ode mě. A týkal se toho. Týkal se hry nový. Nebo jako nový hry. Ta hra je jako 20 let stará nebo kolik. No, a momentálně nevím. To bitva o Středozem, podařilo se mi to nainstalovat, podařilo se mi to rozchodit a kdyby si to někdo chtěl zahrát online, tak jsem jako k dispozici, pro případné jako otázky, tak jako jsem, můžete ptát tady pod videem nebo na Discordu kdekoliv, jak to jako má probíhat, nemá probíhat a tak dál, to si můžeme povídat. Jo, ale dát si prostě nějakou chytávku. Já jsem tu hru objevil díky kanálu Captain Jack, který je jako taky Čech normálně a má 300 odběratelů, tak je takovej, jo, milý kluk, nesnáším teda jeho úvodčusiny, čusiny, ale tak jako, každý jsme nějaký. No a tak jako týpek to právě jako rozjel na svým kanálu kampaň za zlo v jedničce a říkám, jo, to je super, a říkal, a že bych to jako zkusil taky, tak jsem říkal, to jako, jsem to nainstaloval, tak hraje, můžu z někdy ukázat nějakou ukázku a to je třeba příště. Jo, ale tak jsem jako nakloněli tomu si to zahrát, můžeme se někdy domluvit. V případě z toho ukážu nějaký jako něco já. Co se toho týká, tak členové sem tam přibývají, sem tam občas někdo ubude samozřejmě. A já bych jenom rád vlastně, pokud by to bylo možné, jak zvlášť ty, co máte u mě členství, tak kdybyste, jako klidně napište to, jako většinou píšete to, co se vám jako líbí, ale pokud jako něco, co se vám nelíbí a třeba jako hele, jo, to je jenom jako pokus o to členství, tak pokud by jako někdo chcete klidně do soukromé zprávy, jak vy prostě jako napište, pokud jako si jste spokojený, nebo samozřejmě můžete jako veřejně, nebráním se tomu. Jo, ale pokud je něco, co by se dalo udělat líp, určitě můžete. No a to je vlastně asi tak jako poslední, co k tomu mám. Série normálně běžej, český kanál má samozřejmě přednost, tohle video samozřejmě není z českýho, protože tam se plakům jen tak dlouho tak nedostanem, by tě strašně baví je tam plánovat, protože ten terén je fakt hezký. Ale, jako v klidu, no a teďka vám tady můžu ukázat, nebo mohlo neukázat, že jo, v tom zvukovém kanálu, ale můžete tady něco uslyšet, já když to takhle zvednu vejš a proto máme vypnutou hudbu. Jo, tak já když si tady takhle odzoomuju kousek. Tak, takhle zní moje nejnovější hračka. Já na ní nahraju často nějaký lepší intro. Ona ta stará už byla taková dost obchozená. Kytara a hlavně se to špatně ladilo. Takže jsem, když jsem si koupil nový mikrofon, tak jsem si koupil i tohle to nový. Nestálo to moc, ještě k tomu to bylo jeclevě a ten zvuk se mi fakt strašně líbil. No a tady, kdyby vás zajímalo, co se tady celou dobu děje, jako, tak my jsme jeli tady odsud. Tady mám zásobování vlastně i regionu tohoto města. Taky se snažím tady už dělat takový ty jako náměstí a realistický sídliště s těma jako závlekama dovnitř a tak dál. Trénuji tady na tu hlavní sérii u vás, no, na tu, na druhou sérii na hlavním kanále. Vyzkoušel jsem si tady
jadernou elektrárnu a taky jsem zjistil, že jsem měl špatně nastaveno tady pumpovací auto, tak to budu muset udělat. Protože ono je špatně nastavený. Důvod je ten, že on teďka, on poté, co v té elektrárně nikdo není, tak nenakládá, že jo. Tak všichni jako stojí a on tady jako se na to vybodne. Já jsem musel udělat to, že tady, no budu muset udělat to, jako té, co oni jako proběhnou. Tak já mu tam budu muset přidat ještě jako něco navího, něco navíc, protože to auto jinak jako nebude nakládat. Jo, je potřeba tam přidat aspoň třeba zastávku, protože když ta elektrárna je úplně plná, tak on nikoho nenaloží. Nebo aspoň se tak občas choval a pak tady jako nebyli lidi. Nevím, teďka už to funguje. Jež on jako, ono teďka to funguje protože už je pouští po jednom, no. Ale budu to muset rozchodit, tak to uvidíte. No a budou se tady řešit jiný exporty a tak dále, takže kdo z vás umí trochu anglicky, no tak to baví hodně na mě koukat, tak samozřejmě můžete koukat i sem, teďka jdu něco natočit zrovna pro Anglády, protože ty občas video nemají, protože to kvůli vám nestíhám. Já jsem se teďka bavil tím, že jsem dělal češtinu třeba do hry, nebo ne, bavil, mě o to nikdo neřekl, ale já jsem objevil, že mám češtinu. Tak vám zkusím schválně tady do popisku tohohle videa hodit ještě tu, hodit link na soubor. Kdo chcete, je to z Google disku mýho, se můžete potom podívat, jak to jako vypadá a co jsem jako stvořil a posílal na Free Division, tak uvidíte. No a ještě jedna věc, výbal, že začal teďka kolem víkendu novou sérii, série 10. No a tak jsem ho teďka upozornil, když jsem ho viděl, jak staví ty cihlový domečky, jo. Tady, jo, to co my tady máme, toho plný Harlindon a plnou Ostravu, jo, hlavní série a tak dál. Tak těch skinů je momentálně fakt hodně, už na ně. Večer přidal i další, ale tak jsem upozornil Býbal, že jestli o tom náhodou ví. Jakože... Jako jestli ví o skinech na tyhle ty baráky. A on, no, nejsou žádní, o kterých bych věděl. A já říkám, tak já ti tady něco pošlu. Tak jsem mu poslal odkaz na celou husákovskou kolekci, tak... Byl nadšený. Takže to hnedka vyzkouší, akorát když jsem se ho tentoval, tak v jakým díle to zhruba vidíš, on tak jako 11, když mám natočených, tak od 12. Takže kdo ho sledujete, tak se tam dočkáte tohohle a možná tam bude i nějaká zmínka o nás, tak v pohodě. Ale hlavně, hele, do hry tady přibyly ty. Do hry tady mají i skládky, mají připojení na bok, bacha na rychlosti z vykládání odpadů a tak dál. Ale ještě zkoušel, já se ještě podívám na jednu věc. To mě tak jak teďka zaujalo, jestli to tady vlastně je nebo není. No hele. Vidíte to, co já? Se to bude dát konečně stavět napřímo. Coal processing, tak to znamená, že jsme měli být všechny, že jo, tím pádem, protože iron processing. Já prostě tam přidali ty konvir. Ty vstupy na dopravníky, takže se s tím dá projet jako skrz. Jak se říká, ty vole jo, do bauxitu to nedali. Aby to zrovna bylo potřeba, a moje, to ještě připomenu. Pokud to nedodělají. Je tady to ještě taky jo, tak co, to je alumina plant, jak se tohle tu. Jo, tak k tomu se ještě nedostali, oni to jako přibývá postupně teďka v nějaký ty verzi, takže uvidíme, počkám si. A i postupně dělají ty budovy. Spoustu z nich dělal, nebo předělává teďka ROPS, takže necháme být občas z tohohle, co zajímavý zvěrstva, se podívejte na kanál toho. Na kanál na Discord, tam jsme řešili skidování stadionu, toho nového velkého ze hry, to je tenhle ten, na kušky ta jak se omlouvám. Tady ten Big City Stadium, tak naskinovat na to logo Baníku třeba ne, ale jinak a Sparta nebo Slavie, takový ty kulatý, jak jsou strašný vejce. A nedá se to jako udělat, tak kdo vás zajímají screenshoty, tak to máme na kanále. No a já se to nemám, to zloučím, no je co natáčet a tak na viděnou, zase příště.